věhlasní válečníci. Ba. Poslední svého druhu. To jejich rukou čarodějka zemře. Kvůli ní nás oba zabijou. A síla kouzel, díky nimž je svět pod vládou tyrana. Měla jsi další vidění? Dostal jsem zaplaceno za to, abych tě zabil. Teď to vypadá, že mi budeš prospěšnější živa. Najděte ho, zapte a čarodějku přiveď zpět. To se chceš sám postavit celé jeho armádě. Ano. Král Škorpion. V sobotu v podvečer na Nově.